pokoj piloti. Po vývoji předchozího modelu, který nebyl homologovaný, byly požadavky na to, aby jsme se zabývali nějakým způsobem držákem, který bude homologovaný a budeme se s ním moci jezdit na silnici. Takže po chvíli bádání jsme se dopracovali k tomuto zařízení. Je to zařízení, které je schopno přepravit jakýkoliv náklad a toto je zrovna určeno pro crossu Walker Jet, ale také bude použitelné i pro crossy Spin, Par Element a další, které mají tuto rámovou konstrukci. Takže teďka si ukážeme, jak to celé funguje. Vezmeme si držák a připevníme ho na tažné zařízení k vozidlu. Pákou zajistíme v poloze, kde ucítíme, že je taková vůle, aby nám to nejlépe sedělo. Zacvakne. Poté vezmeme klíče, uzamčeme pojistku, aby nám nemohlo dojít k nějakému samovolnému uvolnění. A zde je standardně 13-pinová zásuvka. My máme 7-pinovou, takže přechod za 150 Kč a máme to vyřešený. Naložíme samotnou krosnu, naložíme si vybavení do auta, jako je třeba padák, protože ten potřebujeme. Šup a je tam. Vidíte, že absolutně to zařízení nám nebrání k tomu, aby jsme ten kufr mohli otevřít. Tak, všechno máme naložený a jdeme nakládat krosnu. Odjistíme si páky, které nám přidržují krosnu. Vytáhneme závlačku, vydáme si zajišťovací páku, jednu, druhou. To samé provedeme na druhé straně a jdeme si pro krosnu. Krosnu si položíme na držák, asi tímto způsobem, a je na autě. Zajistíme pomocí páky a závlačky na jedné straně, to samé provedeme i na straně druhé, vepředu, vzadu, a máme zajištěno. Celá montáž je velice jednoduchá, jak jste viděli sami. Zacvaknete bez jakéhokoliv nářadí, bez klíčů, bez ničeho. Jedna páka, druhá, třetí, čtvrtá, závlačka, cvak a jedete co? Jedete lítat. Takže ahoj!